Vánoční atmosféra tradičního setkání láká každým rokem návštěvníky do Hazlova. Je tomu tak i letos. Tuto sobotu budeme pořádat už 6. ročník vánočního zdobení a vánočního jarmarku. Budeme tam spolu občanům ukazovat a učit je vyrábět různé adventní dekorace, jako jsou věnečky, svícny nebo dekorace do nádob. Pak tam se budou dětem věnovat paní učitelky z mateřské školy, takže ty maminky v klidu můžou si tam vyrábět a o děti bude postaráno. Budeme tam mít veškerý materiál přírodní k dostání zdarma, to zařizujeme my jako obec. A pak tam samozřejmě různé ty přízdoby, když to lidé nebudou mít sebou, tak si tam můžou zakoupit na místě. Kdo díly povede? Jsou to šikovné hazlovské ženy, které se těm příchozím tam věnují od rána od 10 hodin asi až tak do 5. Kdo akci pořádá a kdo ji financuje? Takže akci pořádá obec Hazlov. Financuje ji obec Hazlov, nicméně ono to financování není zas tak dramatické, protože materiál je přírodní a vlastně nám ho věnují spoluobčané, kteří v průběhu roku si podávají žádosti na kácení stromů a pokud se jedná o nějaký jehličnatý strom, který by se nám hodil, tak se s nimi domluvíme, že oni ho pokácí těsně před tímto obdobím a my si ten materiál vlastně od nich vezmeme. Po této akci všichni společně honem rychle uklidíme ten sál a připravíme ho na zábavu. Takže po vánočním zdobení a vánočním jarmarku bude následovat podzimní country zábava. Budou k tanci a poslechu hrát country kapela Opejkači. A myslím si, že to bude taková ta poslední podzimní zábava, pak přijde už ta zima. Protože příští týden na tuto akci navážeme tím, že budeme rozsvěcet vánoční stromeček před starou tělocvičnou.